dárek, dneska jedeme do Plzně na triatlon v Tahu a krom toho, že tam budeme závodit, tak máme ještě jeden plán, a to natočit rozhovor s Vlastíkem Wagnerem a ochutnat, jaký kafe nám uvaří. Vlastík je úžasná postava, protože je strašně dobrý na dlouhých tratích, vede tréninky, běhej se psem pro začátečníky, pořádá takovýhle závody, takže se moc těším na to, co nám řekne, a hlavně se těším na to, jaký mi uvaří kafe. Jako tohle tu ještě nebylo, jo? Už jsme dělali různý kafe, ale že by si na to někdo vzal profíka, tak to ještě nebylo. Jo. Jako jeho profíka, ne, spíš vážná milovník. No, je to dobrý. Na kafe nepiju a vím, že jsem milovník, takže to bylo na sadě. Čus, Vlastíku. Čau. Nazdar, pane. Tak jsme se potkali na závodech triatlonových, jak se povedli? Já myslím, že dobrý. Koncept byl, že to bude malý závod. To se povedlo. Přijelo málo lidí, čekaný málo lidí. Počasí nám přálo, všichni odešli, žádný protest. Já jsem spokojen. Kolik, jak dlouhý byly tratě? Tratě? Měli jsme krátký dlouhý triatlon. Krátký znamenal 100 metrů plavání, 3 km jízda a 2 km běh. A dlouhej vlastně úplně všechno stejný, jenom se běželi 4 km. Tak to využijem rovnou na začátek videa, pozvánku na nějaký další závody děláte ještě letos. V listopadu, myslím, že 24. protože furt to mám spojený s těma Vánocema. 24. listopadu ve starém Plzenci bude poslední nějaký jako kanikrosový závod. Jasný. V Plzni. Já si myslím dokonce, že to bude úplně poslední kanikrosový závod jako sezóny, protože pak už nejspíš jako vůbec nic nebude, takže si zapište 24. listopadu Plzeň, potkáme se tady všichni. Jaký byl tvůj běžecký rok 2018? 18? Já doufám, že ještě bude teda, protože ještě běží. Tak běháme, vlastně my z něho neumíme, že? Já, Zoe, která tak někam utekla. A zatím dobrý, jako do sezóny jsem vešel s tím, že si chceme zkusit nějaký nový závody, tak se to zkusilo, zaběhali jsme si, pravidelně se nějakým způsobem umisťujeme, je to fajn. Potkáváme zajímavý lidi, některý se mi samozřejmě líbí s přístupem, jiný zase ne, ale mě nepřísluší to komentovat. A ještě pár závodů nás čeká, takže doufám, že nějak tu sezónu zavřem normálně, hezky a ne nasraně. No a protože možná ne všichni tě znají, kdo na nás teď koukají, tak jaký vlastně závody běhá, že jo? Měli jsme už tady Vaška Vančuru, který jezdí ty krátký na koloběžce, Marcela, který jezdí krátký na kole, ale ty jsi trochu z jiného těsta. Jo, my jsme asi z takového zvláštního těsta pro všechny. Naše trasy jsou, já bych řekl, od 20 km do 80. Do 80 si troufnu s tím, že si na to jako věřím. Víc ani ne, a víc se spíš i bojím, že na to ještě nejsem nějakým způsobem nechystaný. A to by mě jako zajímalo, když říkáš, jako, že víc nemyslíš, že je to jako ještě velký rozdíl, jestli běžíš 80 nebo 120, že se to prostě nezlomí v nějakém bodě. Já si myslím, že se to zlomí, ale furt je ve mně nějaký jakoby psychický blok se do toho pouštět, protože jsem běžel před 4 rokama beskidskou sedmičku. Je fajn to dokončit, ale není fajn způsob, jakým se to zvládlo, protože jsme to šli 22 hodin, jakože fakt šli. A od té doby prostě se té stovky nějakým způsobem prostě jako obávám. Takže ještě na to nejsem dostatečně dopečený. Jo. No a když říkáš my, tak kdo je ten druhej? Jo, samozřejmě do těch stovek už bych se... Zaují. Zaují, pojď se. Do těch stovek já už bych se asi se svým psem nepouštěl, protože se Zaují vlastně už závodím 3 roky. 3 roky ty dlouhé věci. A... Zaují je... Voříšek. Jo, Zoví je ořech. Zoví je super ořech. Originál ořech. To má uši z netopíra. Prostě tato odsírá jako všechno. A pořizoval jsi si s tím, že budete běhat se psem, nebo že s ní prostě budeš běhat, nebo to byla náhoda? Takový jako skloubený, protože Zoví se toulala tam, kde jsem bydlel. A zrovna jsem měl takový amatérský vyhoření, jakože už mě nebaví běhat jako samotnýho. A zrovna v té době moje ségra zašla běhat se svým psem. Tak jsem to vlastně objevil bez běhání jako se psem u ségry, jsem to okoukal. No a Zoví byla tulák a já jsem si prostě říkal, že byl fajn, ten příběh, jestli ho někdo zná, je takový jako zajímavý, nezajímavý, já nevím. Prostě se objevil. Jsem s ním. Jo, takže my jsme nějaké 14 dní už se krmili u nás před barákem
až prostě jsme jeli na vejle do Prahy, do dneška si to pamatuju, a vlastně s bývalou přítelkyní jsem říkal, když tady bude ještě odpoledne, tak si ji prostě nechám. Samozřejmě jsme přijeli a pes tam nebyl. Ale já už jsem prostě po cestě věděl, jak se bude jmenovat, že jo, věděl jsem, že ji chci, tak jsem obvolal prostě kamarády policajty, zjistili jsme, kdo ji chytil, kam ji odvez a za týden jsme ji měli doma. Jo. Takže vlastně nevíte, kolik jí přesně je. Ne. Původně veterinář odhadoval rok 2, takže teď je 6-7. Jasně. Takže 6, já 7. Říkám 7, já ji radši přidávám, nevím, přijde mi to lepší, zase se mi na to líp myslí a pak člověk nebude třeba překvapený. Jasný. Takhle vznikají ty fámy o těch super psech. Tvé ona žila do 19. Jo, přesně. No, bylo by to fajn. Určitě. Hele, a jak to zvládala, když vlastně je to pes, který vůbec jako nebyl určitě šlechtěný na tahání, že prostě voříšek normálně, jak jí to šlo ze začátku, nebo musel si to nějak jako naučit, aby ti pomáhala? Já, bylo to hrozný, si pamatuju do dneška, protože moje představa byla, že si ji prostě vezmu a všechno bude pecka. Samozřejmě nebyla, v té době jsme ještě neznali běhy se psem, takže jakoby nějaký rady jsme hledali na internetu, tím jsme se k tomu teda pak dostali, ale nebyli trenéři, nebylo nic. A navíc Zoe byla podvyživená, zničená, prostě pobouchaná, kulhala a tak, takže půl roku se dávala dohromady psychicky a fyzicky, aby byla jako prostě v pohodě. A pak další půl roku trvalo jí rozběhat tak, aby běhala tak, jak běhá teď, a to si myslím, že všichni, kdo nás někde viděli, tak myslím si, že běhá nejlíp z těch psů prostě. Nejdisciplinovanější. Hele, a to mě zajímá, když prostě ten závod, že běháte dlouhý 60-70 km, když je to takhle dlouhý, ten pes prostě tě vydrží celou dobu od začátku do konce, prostě ti pomáhá a táhne tě, nebo jsou třeba prostě místa, kde úplně vysadí. Jak vlastně to jako probíhá ta pomoc na takhle dlouhý trati, několika hodinový? Ze začátku určitě pomáhá, jako na 100%, protože prostě ty starty máme super, ona to vydrží nevím, 20 km fakt jako rvát. Pak samozřejmě ten pes vypustí, ale pomáhá spíš psychicky. Prostě já když vidím, že ona jde, že napíná to vodítko, tak v podstatě chci pomoct a ženu se za ní. Jo. Nevím, určitě pomáhá, jako nemůžu lhát. A jediný, co jsem jí naučil, je, že když já jdu, tak ona taky jde. Prostě, že tak mi nepomáhá, tak prostě vyvěsí vodítko. Já jí pochválím, na pochvalu ona zpomaluje. A prostě jdeme. Když jdu, tak jde. Ten pes prostě mi nebude pomáhat, když já nemůžu běžet. A to stejný platí, proto když chci přidat, tak prostě přidávám, když můžu já. Jo? Je nesmysl se nechat vláčet. Přesně tak. Musí to fungovat, musí tam být, chci říct jako chemie, to je asi divný, ale prostě ten pes to tam na to nemůže být sám. Tak. No jasně. Já myslím, že to prostě je chemie svýho druhu, jako, a že navíc to prostě vydrží tahle ta chemie jako na pořád, když už tam jako jednou je. Určitě. Hele, a ještě co třeba často se lidi nás ptají, když jsou seběhy na těch horských bězích, bývají ty seběhy hodně jako krutý, jak tam to řešit prostě, aby tě ten pes nevláčel dolů? A... Jo, no jsou tři možnosti. Vítězové prostě běží. Jo, tam jdeš přes mrtvoly a pak riskuješ nějaký jako léčení, protože prostě to bolí. Ale... To znamená, že tě táhne prostě přesně, i z kopce. Přesně, necháš se otáhnout i z kopce a když to umíš, tak je to rychlejší. Když to neumíš, tak to bolí a jsi pomalejší. To znamená, že ideálně je toho psa naučit běžet vedle tebe. Prostě povel nějaký zpomalovací anebo za sebou. Tam není možnost si toho psa pustit, takže... Vychovat si ho. Samozřejmě jo. Existuje knoze, já používám standardní povely z života, takže prostě knoze a pes jde knoze. A zvládne to i v tom tahu, když má postroj a ty dáš ten povel, tak ona prostě jde vedle tebe. Zařadí se. Já jsem si ji naučil, já už na ní vlastně nemluvím, ale když zvednu vodítko, jakože zvednu postroj ze zad, tak ona sama zpomalí, protože hledá, co je jinak. Jo. A zařadí se ke mně. Všechno se dá nějakým způsobem naučit. Jo. Takže prostě ty seběhy, a když říkáš, jako, že umět běhat seběhy a neumět běhat seběhy, prostě to je nějaká speciální technika, jako běžecká, co to znamená, jako umět běhat seběh? Umět běhat seběh je prostě seběhnout ten seběh vlastně v rámci atletického běhu, prostě běžet jako správně, jo. Běžet správně, jakmile člověk běhá špatně, má špatnou techniku, tak na tom seběhu to bude cítit úplně nejvíc, protože prostě jde na patu, bolí to, člověk je rychlej, ještě těžkej, tím jak je to skloněný, terén vlastně do toho taky hraje nějakou roli a pak se spíš brzdí, než aby přidal, a pak je vlastně nesmysl to běžet, to bych to radši sešel, kdybych to neuměl. A já jsem slyšel, co mi říkali prostě kluci, co běhají dobře i bez psa, že vlastně v těch horských bězích ty seběhy jsou často ty rozhodující v tom závodě, že do toho kopce po rovině prostě všichni běžejí tak nějak stejně, ale že ten kopec dolů může rozhodnout. Máš to taky tak, nebo to prostě vnímáš jinak s tím psem? Já jim zase můžu jenom jako to potvrdit, protože prostě z toho kopce fakt rozhoduje všechno, protože tam rozhoduje, tam podle mě je největší riziko zranění.
to je prostě blbý, který si pak člověk nese a samozřejmě zpomalí anebo končí. A tam podle mě jde o všechno. Při seběhu se to fakt jako rozhoduje. Kolik těch seběhů je, já nevím, zrovna lidi z Beskydských sedmičky by o tom mohli mluvit prostě. Jo. Jako seběh ze smrku je prostě smrtící. Tam jo. Prostě nejde dál. Jako když nedáteš ten seběh, tak nemá cenu myslet na vítězství. Jo, jasný, a teď prostě jasná otázka, prostě chci dobře běhat seběhy, jak to mám udělat? Naučit se nejdřív sám. Se psem nemá cenu se učit atletické věci. Jo. Jakože jestli chce člověk běhat super, tak se musí sám naučit běhat bez psa nejdřív, protože tím psem se to všechno jenom kazí. Protože ten pes prostě za to bere, že jo, když to umí. A pak se člověk bojí sám o sebe. Takže nejdřív ty seběhy zkoušet sám. Kadence, nic jiného prostě člověku nepomůže, podle mě líp, než zařadit vyšší nějaký vyšší přístupeň, takže vyšší kadenci. A určitě se nechat natočit, to je super, to podle mě řekne úplně všechno. Nechat se natočit a říct si k tomu nějakou srandu, než si myslet, že běhám dobře. No. To jsem si myslel taky dlouho. A... Jasně. A zase, když se necháš natočit, tak přijdeš o tuhle iluzi, že jo? No jasně, přesně. Pak ti někdo řekne, že vlastně běháš blbě. No. To je pak horší, ty návyky se jakoby blbě eliminují. Ale a další otázka zase k tomu závodění na dlouhých tratích, že to prostě láká čím dál tím víc lidí, že ono to má svoje kouzlo, ty noční starty jsou třeba krásný, že jo, v těch horách toho vidíš mnohem víc, šáhneš si asi jako jiným způsobem zase na dno, než v tom sprintu, kde samozřejmě taky, že jo, ze sebe vydáš všechno, ale je to trochu jiný druh výkonu a víc lidí prostě tyhle ty dlouhý lákají. Když bych prostě byl začátečník, který má psa, už je to prostě pes, nevím, jednoletej, dvouletej a chtěl bych začít běhat tyhle ty dlouhý, jak si myslíš, že bych se prostě do toho měl opřít? Nebo jak bych si ten trénink měl postavit, abych se jako dostal na to, že budu běhat ty závody, co běháš ty, jako je třeba Rockpoint Horská výzva? Horská výzva. Ta příprava, když jsem to bral podle sebe, samozřejmě každý to má nějakým způsobem individuální, ty psy zrovna tak, prostě úplně stejně. Já myslím, že půl rok stačí k tomu, aby to oba dva zvládli. Aby byli na to připravení, na to, že to trvá. A vlastně nic není lepší, než ten trénink časově natáhnout. Vlastně vzdálenost vůbec nehraje roli. Spíš trénovat v nějakém čase. Takže prostě dvouhodinový trénink, když za něm uběhnu 15 km, je lepší, než když za dvě hodiny prostě... Než když uběhnu 20 km za hodinu a půl. Jo. Prostě spíš pracovat s časem než vzdáleností, protože prostě ten čas rozhoduje o všem. Ten čas rozhoduje o tom, jestli ten pes to zvládne v tom čase, protože ta vzdálenost tam to jako nějakým způsobem jde, ale nikdo není připravený na to být na trase třeba 15 hodin. Jo. A to pak je šílený. Prostě ty lidi, kteří na to nejsou zvyklí, tak to je sundá. Že to prostě trvá dlouho, že to třeba není taková zábava, že to nejde tak rychle. Zoe, pojď. Takže trénovat spíš s časem než se vzdáleností. Jakýho výsledku, když jsme u těch závodů, si nejvíce ceníš svýho výsledku ze Zoe? Asi úplně prvního závodu horské výzvy, protože to bylo 3 roky zpátky a nějakým způsobem se trénovali, věřil jsem si, že už to dokončím, že to můžu absolvovat s nějakým jako pomyšlením na výsledek a cíl pro celou sezónu bylo doběhnout aspoň jednou na bedně. A v prvním závodě jsem byl třetí a já se toho brečel. To bylo něco úžasného. Prostě jako to bylo moje, nevím jestli první umístění jako v životě, ale bylo to prostě jako to nejúžasnější. Ty emoce v tom cíli jsou silný. A od té doby už nám to frčelo. No. V té době prostě jsem začal být sebevědomý, zdravě, věděl jsem, že ta cesta někam vede. Začal jsem se zlepšovat, nechal jsem si už i poradit. A myslím si, že to děláme jako asi dobře. Já si myslím, že to taky dělají jako dobře. Letos zase to vypadá, že ten seriál vyhrajete, nebo ještě je šance, že vás někdo ohrozí, já nevím, jak se to přesně počítá. Jo, určitě to nevyhrajem, protože jsem záměrně vynechal jeden závod. Aha. Protože prostě se z nás stali nějakým způsobem jako talismani toho závodu. A vlastně jsme nikoho nepustili ke korytu s Domčou ještě. Tak jsme si prostě domluvili, že šumavskou výzvu, že Šumavu vlastně známe, že jsme místní víceméně, že ji vynecháme a necháme jakoby namlsat někoho jiného. Takže tím jsme si v podstatě jakoby podkopli to první místo a milé rádi to necháme jako jinému, prostě. Jasný, no. To celkový teda samozřejmě. Jo. O ty dílčích závodech se poperete. Se poperem, to je jasný. Jasný. A čeká nás teda už jen poslední závod v Krkonoších, nebo jo. Ještě? Jo, Krkonoše budou za 14 dní. Jo. A jak je to tam dlouhý? Jo, že nevím. Vím, že to je přes 70 km, jasný. Možná 72. A míň než 100? Míň než 100, to je pro mě nejdůležitější. Musíte být míň než 100. Jak je tam ta stovka, tak já se prostě bojím. Jasný. Nebo nemám z toho ještě furt dobrý pocit. Ale a co tě, když prostě na těch domácích závodech dlouhých běháš takhle dobře, co tě prostě, co je pro tebe motivace běhat dál?
No, s tím vlastně takom bojuju, úplně přesně, protože vlastně 3 roky běháme tu výzvu, 3 roky se nám tam daří, tak hledáme jakoby nesmysly. Ne? Takže jezdíme na závody třeba méně známý, objíždíme, byli jsme vlastně okolo Meluzínky na Karlovarsku, prostě super závod, byla taková 20, prostě hrozně fajn, byli jsme na Labských Pískovcích, taky hezký závod. Objíždíme jako už jiný závody, hledáme a začínáme závodit i sami jako za sebe bez psů, protože prostě si to chceme zkusit a podíváme se i na jiné místa, kam ty psy vlastně nemůžou, nebo ten závod tam prostě nemají. Takže třeba v říjnu jedeme do Turecka, příští rok bychom chtěli Lavaredo, protože tam byl ty, bylo super, co líbilo. To je krásně. A takže naše další motivace jsou závody jako bez psů. Jako určitě ne na vítězství, protože to mě ujel vlak, já to, na to si ani nevěřím, ale tak chtěl bych to absolvovat, užít si to, udělat si nějakou fotku no, jasně, no. A mrknout se nějaký pěkný místo. A ne se furt jenom honit tak blbec. No, jasně. A je teda ta ambice dostat se prostě i na ty dlouhý závody přes kilo? Určitě do budoucna. Jakoby plán na letošek byl, že ho zavřeme tou biskitskou sedmičkou. A zase jsem se prostě z toho nějak posral. 14 dní předem jsem si řekl, že jako ještě ne. Takže třeba příští rok. Jako ta biskitská sedmička je podle mě jako český strop. Prostě tam jakoby nic víc není. Nebo nic víc. Možná jsou hezčí závody, možná jsou lepší, a tenhle je prostě takový nejmagičtější. A jsou tam ty nejlepší, že jo? Prostě tak. Potká se tam ta smetánka. Přesně. A navíc jakoby ty dlouhoběžci nebo dálkoběžci, prostě si myslím, že jsou hrozně v pohodě. A čím větší závod zběhají, tím jsou to teda větší magoři. Ale hrozně dobře se s nima mluví, už je jakoby mnohem, je to taková jiná společnost než ty sprinteři, to jsou blázni podle mě. Já bych nemohl běhat prostě 10 km, to je šílený. Já hlavně mě by na tom nejvíc ralo to, že jako nevím, co bych si celý den s těma lidma povídal v tom zázemí, že jo. Takhle prostě běžíš, pak máš chvilku na to si pokecat, no, je příjemný a pak odpadneš, a pak odpadneš no. Se, dáš si pivo a vlastně se úplně k ničemu. No, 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 tak to si rozumíme. Hele, a jak dlouho si myslíš prostě takhle dlouhý závody, já to pořád vnímám, takže pro ty psy to musí být jako opravdu nesmírně náročný tohle to prostě zvládat. Co si myslíš, že je takový věk, jako jak dlouho to ten pes může zvládat a jako myslíš si, že to zvládá v pohodě a může to dělat pořád, anebo že prostě pár let a pak už jako je lepší se na to vyprdnout, jaký z toho máš pocit? Jo, přesně, jako já můžu mluvit jenom o pocitu, protože vlastně mám prvního psa a v podstatě se v tom jakoby hledáme. Začali jsme vlastně ve jejich 3 letech, což si myslím, že je ideální, prostě nechat toho psa vyběhat na krátkých vzdálenostech. A myslel jsem si, že budeme běhat jako na věky, ale jak říkám, mě samotného třeba ty horské výzvy teď už tolik nemotivujou, třeba najdeme něco jiného, ale v podstatě dokud je ten pes fit a zvládá ty tréninky, tak do té doby podle mě může závodit. Jako. Jo. Musí se tomu samozřejmě věnovat nějaká péče. Že? Chce to... Nepozoruješ třeba na Zoe, prostě, že měla nějaký zdravotní potíže, je pořád v pohodě prostě. Klasický babíčko máme, tak... nějaký sedřený packy, nějaký jasně. Řezance. To můžeš mít i z parku. Že a my to, jo? A my to eliminujeme, já jsem si oblíbil tu fyzioterapii, takže jezdíme s ní 2x do roka se podívat, oni tam ti řeknou v podstatě, kde ten pes má nějakou chybku, na to se zaměří, že odbouráš to stejně jako u člověka. Takže prostě stretching klasicky, co dělá se ze psama, jo, ta fyzioterapie. Stretching důležité, krmení důležitý, jasně. Nějaký periody, ten trénink samozřejmě, nejenom tahat, že jo, prostě znám spoustu lidí, kteří jenom tahají. To je podle mě, nechci říct blbost, ale hrozně brzo se dosáhne nějakého maxima, kam už to a dál už to prostě nejde. A to je zajímavý prostě tohle to říct možná, nebo zdůraznit, že nejenom tahat, to znamená, že ten trénink tvůj je postavený na tom, že nějaký tréninky jsou v postroji, tahací a nějaký jsou, že ten pes běhá s tebou prostě na volno. Přesně. Jo. Vlastně první rok horský výzvy jsme jenom tahali. Tam jsem si řekl, že to je blbost, protože jsem zjistil, že už se nikam neposouvám. Druhý rok jsem to dělal tak nějak 50-50 a teď říkám, že vlastně běháme v tahu jenom, aby na to ten pes nezapomněl. Vlastně, aby věděl, o co jde. Vezmu jiné nějakou 20 třeba. Nebo 10, to je úplně jedno prostě, ale už to spíš beru jako, že abych jí to připomněl, že jo, něco takového je a běhám spíš jako na volno, protože prostě můžu trénovat jinak, že jo, můžu trénovat intervalově, nemusím toho psa hecovat, prostě jsem v pohodě, můžu si běžet co chci, kam chci, toho psa mám na volno, a při tom tréninku naběhám mnohem víc kilometrů, takže mám pocit, že prostě ten trénink byl lepší než ten v tom tahu. Jasně, jasně. A ten tvůj trénink na takhle dlouhý závody vypadá jak, když bychom prostě vzali nějaký takový průměrný týden, tak kolik toho třeba naběháš, nebo jak ten trénink je postavený. Protože to je prostě věc, která určitě zajímá spoustu lidí, jestli není tajemství. No, určitě ne. Já se snažím do toho týdne nasoukat aspoň 80 až 100 km v běhu. Jo. Když se k tomu nedostanu, tak to znamená, že jsem měl nějaký výpadek, že mě něco bolelo, nebo že se mi prostě nechtělo. No. Jsem jenom člověk a nechce se mi čím dál časíč. To je hrozný. Ale víceméně ideální můj týden je, že prostě 6 dní určitě běhám a jeden den nějaký volna. Ten nemám určený, protože
se vždycky něco stane. Někdy no, se mi nechce, takže prostě si ho pak vyberu. Takže tak to je, aspoň 6 dní běhat. Ta pravidelnost. A zařazuješ teda i opravdu ten intervalový trénink, jako není to tak, že bys prostě šel a pořád běhal stejným tempem. Máš to? Jo, snažím se blbnout. No. Někdy, říkám si, že do týdne bych měl běžet aspoň něco do kopce a něco intervalové. Někdy mi to vůbec nevyjde. Prostě se mi nechce. Někdy se mi nechce běžet třeba za vzdálenost. No. Jako, prostě máme to tady naběhaný, už jezdíme i docela daleko, aby jsme si zaběhli nějak normálně. Ale jako do toho jednoho týdne se snažím nacpat aspoň nějaký kopce a aspoň jeden intervalový trénink. Vždycky aspoň jako jeden jakože trénink, jinak jenom běhám. Jo. Jak to řešíš prostě s výživou na těch dlouhých tratích, jak pro sebe, i když toho se třeba dá najít jako na webu samozřejmě spousta rád, jak by se mělo jíst, ale s těma psama, že? Tak to specifický informace o tom nejsou, nebo ne tolik, jak to řešíš prostě u Zoují? Ty dlouhé věci vlastně běháme jenom asi horskou výzvu, protože to je každý měsíc jeden závod a to si myslím, že bohatě jako stačí, jeden takhle velký závod teda. A v podstatě tím nočním startem to člověk nemusí řešit tolik, protože vlastně může ho úplně standardně nakrmit, já krmím ráno a večer, takže standardně večer prostě jí nakrmím, úplně klasicky. Pak stejně vstáváme třeba v 9 večer, ještě před tím během, protože chodíme spát, tak jí zavodním, pokud jenom venčím a závod se odběhne. To je, ten výkon, já si ho beru, že to je sice výkon, ale že ten pes, prostě by při tom sportu neměl nic žrát. Takže v podstatě, když se koukne na vodu, tak zastavím na vodu, jinak nic. Jasně. Občas nějaký salám na občerstvu, ať se jako pro srandu, ať jako... Takže ten tvůj výkon na té horské výzvě, těch 70 kiláků, jak dlouho to tak zhruba trvá? Jak dlouho to běží? Do 8 hodin. Do 8 hodin. Jo, asi už dlouho jsem neběžel nad 8 hodin. No. Třeba v Beskydech to bylo pod 7, asi 6 něco, teď 7 a čtvrt, no 8 hodin běhu. Jasně, takže přijdeš prostě a teprve se rozednívá. No vlastně jo, dobíháme na snídaní, jo, to je fajn. Je to hezký, že když se člověk zaplatí ten penzion, tak tu snídaní stihne, to je fajn. Jako je to ten benefit toho tréninku, to je dobrý, že se tam jako nepropadne. Takže jo, takže když prostě chcete jezdit dlouhý závod, jak musíte běhat rychle, aby vám nepropadla snídaně, to je docela slušná motivace podle mě. Hele, a já vím, že děláš vlastně, nebo vedeš i z tréninky, běhej se psem v Plzni, baví tě to? Jo, baví. Já jako rád potkám nový lidi a hlavně rád mám lidi, kteří to jako zajímá. Když se jako ptají, to je vlastně hrozně fajn a mám z toho pak jako takový pocit, že to není k ničemu. Než když člověk pak jede na závod a přesně ví, který lidi nikde nebyli, nikde se neptali, prostě jsou taky neohrabaný a baví mě jako potkávat nový pejskaře, protože prostě není to nářadí, že jo, máme doma psy jako mazlíčky. A tak jsem rád, když potkám další jaký cvoky, prostě to je fajn. Jasný. No tak jo, takže kdybyste chtěli vyrazit na trénink, tak v Plzni je vede Vlastík, najdete na běhejsepsem.cz. Tobě moc děkuju za rozhovor, bylo to fajn a ať se ti daří na všech ostatních závodech a někde se uvidíme. Díky. Čus, pane. Ahoj. Tak tohle, přátelé, byl úplně extatický zážitek z toho kafe. Kdybych mohl, tak těch hvězdiček dám 10, protože to prostě to kafe uvařit trvalo díl než celý ten rozhovor. A už jenom za to bych dal ty hvězdičky, ale ono navíc bylo výborný. Jenomže to má jeden háček, ty hvězdičky si zaslouží Zdenda, který to kafe vařil a Vlastík ho vlastně jako nedělal, takže nemůže dostat těch 5 hvězdiček, i když bych hrozně rád. Tak jsem se rozhodl, že Vlastovi dávám 4 hvězdy za to, že spunktoval takhle výborný kafe. No a s vámi se těším na viděnou další pondělí. Kdyby vás cokoliv zajímalo, nezapomeňte nám napsat na info@běhejsepsem.cz a podívejte se na naše nové hračky, které máme v e-shopu běhejsepsem.cz a mějte se krásně a jít to běhá. Čus!